Takže nazdar lidi, já vás dneska vítám u tohohle videjka. Je to vlastně takový menší speciál za 5000 odběratelů. Nějak tak jsem s tím teda nepočítal, ale dostal jsem los. Tady ten za 500, to milionový překvapení je teda obrovský, fakt velký ten los. A tak jsem si říkal, že ho jen tak natočím, protože ten první měl úspěch. A ono se to nějak tak sešlo, že zrovna teďka tam je nějakých 5000 odběratelů, což je neskutečný, fakt děkuju, super. Tak to se třu k tomu. Myslel jsem si teda, že to budu až zítra točit. Nemyslel jsem si, že to budu točit dneska, protože se mi včera stala taková nemilá věc. A to ta, že jsem se vylil jako váza. A dneska ráno jsem měl co dělat, abych udržel bytí na to, že abych držel kameru a tady něco natáčel. Ale teďka už je to v pohodě, už je mi dobře. Tak jsem si říkal, tak proč ne, dáme se do toho. Takže jo, jste napnutý a teda docela jo, za tohle stop, snad tam něco bude. Bylo by dobrý, kdyby tam bylo víc než ty 200 minule. Tak, setřeme si výherní čísla tím. Tak, jak ono to bylo? Kolik jich bylo? 6, jo, 6. Je 6 výherních čísel. Dvojčička, 12, 35, 42, 24 a 23. Tady říkali jste, že máme šťastný číslo je 36, nebo hodně jste to tam psali. Máme 35, je to blízko, tak snad to bude dobrý. Tak setřeme se aspoň první. Tady jsme to teda dneska docela nějak hopem. 34, těsně. Tak dál. 10, taky ne. To jinak doufám, že jste si užili víkend. Trojka, my máme dvojku. A tenhle los je hustej. 38, také ne. 21. Jak jsem říkal, moje šťastné, nešťastné číslo. Tak si dáme dál. Já jsem napnutý úplně nejvíc. 18. Úplně prostě... se tady celý vorosím z toho normálně. Mas 41. Máme 42. Všechno o číslo. Hrozný. A tak ještě tam je hodně čísel. Myslím, že tam byly dvě řady, že jo? 6, také ne. 22. Máme 23 a 24. Tak co je tam ještě jedno vzádějíc? A 45. Také ne. Takže ještě druhý řádek tam je. To vám vykapovím. To bylo ostrý. Tady na chodbě najednou bydlím teda v bytě a tam rány jak bejk na chodbě. Říkám tu, a co se tam dělá, jak se jdu podívat, tam nějaký týpek úplně totálně zlitej. Bouchal tam na sousedy, něco tam vyřvával, že mu dluží nějaký prachy nebo něco takového. A že je zabije, ale prostě zprostej jako svině. A najednou vyšla sousedka a na něj prej. Pane, já tam mám malý děti a vy tady prostě řvete, kopete do toho, vám se otřásal celý barák, tyjo, celý byt, děti tam z toho brečej. Nechte toho, nebo vás, za vám policajty, nebo co takýho tam. Typek se na ní otočil. Pani, já se vám omlouvám. Fakt se vám omlouvám. Ale vy mi taky vylište prdel. Z toho jsem nemohl, jsem se ale nepochcel smíchit. Fakt ostrý. Já se vám omlouvám, ale vy mi taky vylište prdel. No nic, dáme se dál. Dáme se dál, kecám zase kraviny. 19, nic. Sakryš, vůbec to nepadá dobře. Tu, a teď jsem chtěl říct už. A ono ne. Ne. Tak co tam máme dál? 25, já už jsem myslel, že něco, ale no, tam je 23, 24 a my máme 25. No tak to vidíte. Aspoň to 5 kvůli by z toho bylo, nebylo by to špatný. Ale to ne. My dostaneme určitě jenom, víte jak, co? Zpátky ty 200. No, zpátky. Takže to teda...
Cicí tečka. Sedmnáctka. Také nic. 36. Také o jedno. Těsně, těsně. 13. Také o jedno. Mazec. Dvacítka. Už máme jenom poslední číslo. A tím je 11. Což taky nemáme, my máme 12. Tak si dáme ještě bonusík. Je tam hvězda, takže aspoň ty 200. Parádička. Tak super, tak aspoň ty 200. Škoda, že teda jsme nevyhráli něco víc na tenhle ten velký los. Tady ještě někde bylo toto, že jo? Já vám to setřu, takhle sedu. Abyste neřekli, že tam jsou ještě někde poschovávaný nějaký čísla. Jo, nejsou tam už nikde nic, ono to teda jde pěkně blbě stírat, takže to setřu jenom takhle. Ještě to můžeme vzít tady. Tak, a je to. Tak jsme vyhráli ty 200, protože hvězda znamená 2 kilka. Máme je tam zpátky. Tak snad bude mít tohle video taky úspěch jako to předtím. Koukalo na něj hodně lidí, což je super. Jsem strašně rád, že se vám moje videa líbí. A že vás to takhle baví. Dělám to teda fakt hlavně pro vás, protože nemyslel jsem si, že budu mít takový úspěch. Fakt ne. A mám hroznou radost. Děkuju vám za to. Tak pokud vám videa líbí a nemáte dané ještě like nebo odběr, tak to klidně dejte, když se vám chce. Nebo nemáte, víte, jak to myslím. Já vám děkuju za to, že koukáte a u příštího dílu, teďka jdu točit i další díl, tak třeba se v něm už pohodně víc poštěstí. Tak jo, hele, tak zatím. Čauec.